Tak poles. No bez vám, aby to tady bylo nahodno. Ty píču, ale tady víc nahodu kamaráde, kudy to nejde slovo. Jednak si jsem slezl. Ty pičo, pozadu je to docela na hovno, ne? Nevíš, kam lezeš, ty vole. No je tam nějaká díra. No, ale je to velký. Ale jestli tu lezeš, tak se otoč. No, když tam lezeš, tak já tu plemne, vole. Vole, tady nevím, jestli bych dostal děcka. Zkusím jim to navrhnout. My friend is coming as well. Bit by bit. Welcome among living. Tak tady budou bývat, možná. Tady vidět, kurva, jestli sám si nenačím vůbec. Ono to asi nikam nevíde, to nechci. No, ale já How's your feeling as a caveman? No, moc ne, vole, ale bych to bylo tam, to je otázka. No, tak seš tam. No, už to nejde. Už nejde ani dovnitř, ani ven, vole. No, to je přesně, vole, musíš vydechnout, vole. Ale zpátky ty vole, sedna to. I love it. Asi tomu ještě směje, vole. Vidíte pohoda tady, jo? No, to víš, jo, ale... Když tam dřepíš, ty vole, prdelí, sedíš na tom šutru a nohy se ti vlákají ve vzduchu. No pohoda ne, vole. To je pohoda, vole. Teďka se budeme plazit tady tím tunelem zpátky, ty vole, to je pohoda. Co pá? Když jsi sranu, vole. Jo, hovno, vole. Pohoda, ne? I tady jsou schody normálně. No, víš, že zábradlí, no. Nevím, ty vole. Já tu jsem šprajclý, ty vole, trochu. Jo, jo. Já si teď říkám, že jsem pohodl. No, no bylo to tam hodně tisný, já bych tam nepošel asi. No, já si odpočinu, vole. Co? Já se nás tam si odpočinu, vole. Jdeme hodit. Pohoda, ne? No, to je fakt pro děti, jo. Pro děti, já jsem to říkal. No přišli, ale tak my ještě nejdem dom, ne? No... Otoč to! Tady je cesta dolů! Ty vole, tak já už jsem půlce cesty, vole. Tady přece vede cesta. Já, a tam už se nechce, to mám strach, vole. Tam to byla slepa. Tak ti první, prosím mi to. Ty pičo, jak to vyleze nahoru a potom. No vidíš. Uvidím, no. Kdo se moc ptám, noč se doví. Les, nebo ti spadnu nahoru, vole. No právě, počkej, zabrz na chvíli. Nějaký lano, ty vole, nějaký pytla, ty vole, co to je? Tak. Já vím, hele, tak ty vole. Ještě, zašprcovali. Já pak se říct nahoru, ty vole. Jak to tu dostali? Kybliček, jo. Tady se děti hrajou, vidíš to? Já jsem říkal, že to je pro děti. Ale voda. Voda? Řeka, 70 metrů pod mořem. Pod mořem asi. Tak. Podstupem. Podstupem, tak. Jak to vypadá? Nádhera. Ne, jako vyjde se dva? Jo, zatím jo. Akorát, že... Nevím, jak to vypadá. Ale kámo...
Tady člověče jsem úplně ve vodě. Úplně v prdeli. Co? Konec. Čověče, řekni mi, jak tu dostali ten žebřík. To by mě nějaký zajímalo. To fakt nechápu. Je tak, že to tu svařili, jo? Ty piče, spařený koule, ty vole. To je trochu víc detailů, teď bych potřeboval vědět. Slavný, vole. Ty tam, vole, víš? Možná. Moči na plahá, kde si, vole? Počkej, držíš to lano? Ne. Jo, je, aha, jo, jo, dobrý, začni. Chytni to, prosím tě, já dělám video. Jo. No tak to, abych vylez nahoru, ty vole. Hele, drží to lano, drží, mám to nohu. O, super. Teď jsi si uchcál, vole, co to bylo? No do toho jsem si sedl já prdený na to, vole. Já si myslím, vyteklo to tady z vrchu, vole. No ale počkej, ten baťu, že by to chtěl osmnat. Když jsem ti kurva říkal, pošli ho první. Počkej, to se roztrhá, ty vole. Jo, okay. Jo, vidíš, nenechá si poradit, vole. Drž se, ty pičo. Máš pohled jednou rukou. Pohoda. Tak, už jsem tu. Dobrý, vole. Už můžu odříznout lano, vole, jo. Díky se tady na tu formaci. Nej to já nevím. Se posunu trochu, vejš. A zejdeš nebo co? Ale ty jedno.